lidi, já vás vítám u nového videa a dneska se budeme šukat. Šuky, kurde. Lidi, jsem šasnul s mojím lajčíkem, nicht. Jo, dejte like, vole, dej mi like. Takže čus lidi, já vás vítám u dnešního dílu, jako jsem má čest a budeme tady dělat srandy s youtuberem Adamem. Já jsem jeho pomocník. Yes! Tak lidi, a já vám ukážu trik. Tak, olie. Kurde, lidi, já jsem rypnul. A další trik uděláme. Tak já. Vole, lidi, no tak to byla pořádná šupka, no. Kurre. Já vím, že lidi tu jsou samé srandy na stolkách, ale není to srandovní. Já jsem tu pase, kurde. Dneska bude díl hovno. Dneska bude hovno, jenom hovno. Budeme srat, prat a dneska bude rap. Budeme se šukat. Dneska bude hop a budeme se hovnovat. Kurre! Čus lidi, já vás vítám u dnešního videa. Natoč to. Ukázal jsem to. Lidi. Na tím stolku mojím rypnul volí. Lidi, bude hot s tabletem. Tak co lidi, kdyby se vám moje video, jestli ne, tak palte z mojho kanálu pryč, volí. Bude pak kuflí, skočí tam na to. Už si to pustilo. Čus. Lidi, vy jste vyslali na dno. Lidi, skačeme na moje lůžko. Lidi, skočil jsem, ale moje křeslo zdechlo, no. A kurde! Ty vole, můj kamoš už jsem najel na nohu. Takže počkej, musím se... Takže šauli! To je už konec toho videa! Zase uvidíme ve nějakém zkušeném 7 a čau!